Beru. No a Lenovo, ten notebook. Ježiš, Lenovo, to je teď jako značka, která prčí, jo. Jo. A on mě říkal něco o HP, což je Hewlett Packard. To má Miloš. No, a to mi říkal, že on má taky Hewlett Packard. A on mě říkal, no ten je vynikající, jenže ho hledal a on už se nevyrábí. No, a ten stál asi 13,5. Jo. No, no, no. Ale Lenovo, já mám myš Lenovo bezdrátovou a ta je fantastická teda. Můžu říct, že je fantastická. Tak co, kam půjdeš ty, horolezče? Horolezec, kyburek, teda nuru.